startuje Pavel Kulovský. Pavel Rukna, pardon. Omlouvám se. Takže Pavel, můžeš. Tak, Pavel Rukman alias PJ na taky sériovým stroji CBF 600. Jo, pardon, je to litr. Je to CBF 1000, je to 600. Nicméně v tomhle sportu ten objem motoru nemá až takový vliv na výkonnost. Jedná se hlavně o výkonnost jezdců a Pavel na jistotu. Já jsem tam červenou vlajku, nevím, jestli to bylo neprojetý zrcadlo, nebo jestli tam byl za chybu Martin Kejve, ano, takže Pavlovi se nepovedlo jedno zrcadlo trefit, ale jsou to jenom 3 vteřiny, takže to není až taková katastrofa, nejčí je zabludit. Otočka doleva. Výjezd přes čáry a jde na modrou rotaci. Tak, poslední figura se ovály. Ovál modrý, ovál červený. A jdem do branky a do cíle. Tak, krásná jízda, takže 2 minuty 57,66 plus 3 vteřiny za neprojeté zrcadlo.